nezdolná energie a velká vitalita. Tyto pojmy se mi vybavují z mého prvního setkání s inženýrkou Danou Steinovou, která už přes 30 let vytváří aktivity pro seniorskou veřejnost. Na výčet všech jejich počinů bychom potřebovali hodně místa, a tak vyberu jen ty nejdůležitější. V roce 1983 založila Klub aktivního stáří a o 3 roky později iniciovala vznik první univerzity 3. věku v Praze na Fakultě všeobecného lékařství Univerzity Karlovy. No, víte co, ono to úplně tak přesně není, protože ten první klub aktivního stáří založila paní doktorka Věra Webrová už v roce 1978 a já prakticky, když jsem se o něm v roce 1983 dozvěděla, tak ona mi pomáhala s tím, abych mohla obdobný klub založit na Jižním městě a vlastně byla takovou mou rádkyní a dobrou vílou, která mi i doporučila pana doktora Jana Pixu, který tehdy reprezentoval samozřejmě stejnou krevní skupinu s těmi návštěvníky klubu aktivního stáří, protože já jsem byla velmi mladá, mě bylo teprve 34. No ale jak vidíte, tak jsem během těch 30 let dorostla do věku pravidelných návštěvníků klubu aktivního stáří. Odstartovala pak projekt Mezinárodní reciproční výměny seniorských studentů, který spojuje seniory z 10 zemí. Všechno ostatní přišlo později, protože ti lidé, kteří chodili na klub aktivního stáří, ti vlastně iniciovali vznik Univerzity 3. věku, protože řekli, když jste nám dokázala zařídit takový úžasný klub, tak pro vás nebude problém také i prostě nějakým způsobem zorganizovat v Praze Univerzitu 3. věku, takže já jsem tehdy kontaktovala profesora Pacovského a opravdu tedy jsme se společně rozhodli, že to první studium Univerzity 3. věku, ten první monotematický obor biologie člověka bude spuštěn od října 1987 na tehdejší fakultě všeobecného lékařství Univerzity Karlovy a tak se také stalo. A do roku 1992 jsem prakticky iniciovala vznik všech ostatních oborů na všech pražských vysokých školách, které do té doby byly otevřeny. V roce 1998 založila Českou společnost pro trénování paměti a mozkový jogging. Založila také Centrum celoživotního vzdělávání v Praze s kapacitou 4000 studentů. Je předsedkyní Krajské rady seniorů kraje Praha a ještě mnoho dalších. V roce 1993 jsem byla pozvána na Evropské sympozium o trénování paměti a to bylo vlastně tak to byl takový spouštěcí moment toho, že mě to zaujalo a že jsem se rozhodla, že tuto formu vlastně mentálního tréninku zasadím do České republiky. Pozvala jsem sem belgickou lektorku a už v dubnu 1994 jsme pořádali první kurz pro trenéry paměti. Do dneška jsme jich vyškolili víc než 1600 a je z toho obrovská organizace. Máme trenéry paměti po celé republice i na Slovensku a už od roku 2005 jsme partnerem mezinárodní akce, která se jmenuje Brain Awareness Week. Školíme trenéry paměti v celém světě. Loni jsem školila první trenéry paměti pro Nepál a pro Albánii. Letos to bude pro Rusko a pro Lotyšsko. Příští rok budu školit v Nashville, Tennessee ve Spojených státech. Vedla jsem 5 kurzů v Singapuru, stala jsem se externím lektorem Social Service Training Institute v Singapuru a mnoho trenérů jsem vyškolila ještě v dalších státech, třeba v Estonsku nebo na Islandu nebo na Kypru. Takže prostě v tom trénování paměti máme zcela specifickou a významnou pozici, dalo by se říct postavení ve světě. Je obdivuhodné, jak paní inženýrka Steinová pracuje se starší generací a snaží se aktivně přispět k tomu, aby byla zdravá, šťastná, kulturně vyzrálá a bohatá. Činorodost inženýrky Steinové snad nejlépe vystihla první průkopnice myšlenky seniorských aktivit v Praze a její vzor, doktorka Věra Webrová, která o ní kdysi pochvalně řekla. To koukáte. To mám dceru, co? Té dám do pusy šroubek a ona vyplivne lokomotivu. Paní doktorka Webrová děti neměla, ale její v uvozovkách adoptivní dcera nese úspěšně seniorskou štafetu dál.